tomto videu bychom vám rádi ukázali, jak v operačním středisku pomocí nástroje Plánovač Plodin plánovat a spravovat osevní postupy pro jednotlivé hospodářské roky. Klikněte na ikonu nástroje. Otevřete nástroj Plánovač Plodin. Otevře se hlavní nabídka. V hlavní nabídce najdete přehled všech let, plodin, přidělené oblasti a výsledné rozdělení plodin. Vytvoření nového osevního postupu. V pravém horním rohu klikněte na tlačítko plus přidat novou sezónu. Vyberte zemědělský rok. Uložte volbu. Nyní můžete vytvořit osevní postup. Ukážou se vám tři sloupce. V prvním sloupci plánujete krycí plodinu a ve druhém plánujete první hlavní plodinu. Chcete-li na stejném poli během jednoho hospodářského roku vypěstovat dvě hlavní plodiny, ve třetím sloupci můžete naplánovat druhou hlavní plodinu. Upozornění, plodiny na jednotlivých polích lze pro každý hospodářský rok naplánovat v každém ze sloupců pouze jednou. V příslušném sloupci klikněte na tlačítko plus, zvolte druh plodiny. Volitelně můžete také zadat název, například kukuřice na zrno. Volitelně můžete nastavit cílový výnos, později jej můžete změnit. Pomocí tlačítka plus pole vyberte pole. Toto tlačítko nelze vybrat, když už jsou pole naplánována nebo když jsou pole bez hranic ve výchozím nastavení skryta. Dole uvidíte, kolik polí, jak velkou plochu a které plodiny jste již vybrali. Osevní postup uložte kliknutím na tlačítko přidat. Ve sloupci se zobrazí nové pole s názvem kukuřice na zrno, typem plodiny, počtem polí a celkovou plochou. Plánování činností. Vyberte osevní postup, pro který chcete vytvořit plán. Pět činností je ve výchozím nastavení předem vyplněno, pět okének s typem práce. Pomocí tlačítka plus mezi okénky prací můžete přidávat další operace. Zvýrazněte tlačítko plus mezi okénky prací. Pomocí tlačítka nabídky v okénku činnosti můžete přesouvat činnosti doleva či doprava, odstraňovat činnosti nebo kopírovat činnosti. V každém sloupci činnosti můžete nyní uvést přesné podrobnosti o práci, kterou plánujete realizovat. Klikněte na tlačítko plus v okénku některé práce. Zadejte veškeré informace o plánu. Později budete moci přidat další informace nebo upravit ty stávající. Pokud některé informace zatím nevíte, zadávat je nemusíte. Chcete-li pro všechna pole nastavit stejné předvolby, stačí je všechna vybrat. Chcete-li pro pole nastavit různé předvolby, stačí vybrat podskupinu polí a pro zbývající pole vytvořit jednu či více dalších prací. Každá práce představuje určitou činnost na poli, například výsadba kultivaru, druh hnojiva, typ obdělávání. V uvedeném příkladu jste k této práci přidali pole. Nyní kliknutím na nářadí a personál vyberte stroje a obsluhu, kterými bude tato práce realizována. Vyberte produkt a nastavte cílovou míru. Kliknutím na tlačítko přidat bude tato práce vyplněna údaji. Všechny vámi vytvořené práce jsou ve stavu konceptu, což poznáte podle toho, že mají ikonu s tužkou. K prohlížení, změnám a realizaci těchto prací v mobilních aplikacích MyJob Connect potřebujete licenci MyJob Connect. Chcete-li u prací povolit jejich realizaci, ve sloupci činnosti klikněte na tuto ikonu a tím jednu či více prací vyberte. Kliknutím na tuto ikonu můžete nastavit datum zahájení, pokud jste tak ještě neučinili. Kliknutím na tlačítko OK změníte stav práce na naplánováno a tužka na ikoně práce zmizí. Nyní jsou tyto práce k dispozici ve všech mobilních aplikacích MyJob Connect. Můžete je upravovat a měnit jejich stav. Naplánováno, probíhá, pozastaveno a dokončeno. Práce se mezi mobilními aplikacemi a plánovačem plodin synchronizují. V pravém horním rohu můžete zvolit zobrazení plán podle polí, kde najdete všechny podrobnosti k jednotlivým polím. Kliknutím na libovolnou práci či pole můžete změnit libovolné naplánované informace, a to u konkrétního pole nebo pro celou práci. Pomocí tohoto tlačítka se můžete vrátit do předchozího zobrazení.
Pokud potřebujete odebrat či přidat pole, nebo chcete změnit cílový výnos, můžete tak učinit kliknutím v levém dolním rohu. Přidávat, odebírat pole a měnit cílový výnos můžete u celého osevního postupu. Výnos můžete měnit i u konkrétního pole. Upozorňujeme, že pole přidaná do osevního postupu nejsou automaticky přidávána do stávajících prací. Návrat na řídicí panel. Klikněte na tlačítko zpět. Chcete-li plánovač plodin zavřít, klikněte na tlačítko X. Tím přejdete zpět na stránku s nástroji. Připomenutí. Dokončené práce lze také analyzovat v hlášení o pracích. Více informací o mobilních aplikacích MyJob Connect a hlášení o pracích se dozvíte v dalších dostupných videonávodech.